Příjemné, klidné, ničím nerušené nedělní poledne vám všem. Všechny vás, co nejsrdečněji vítám u sledování toho nejdůležitějšího a nejzajímavějšího, co přinesl tento týden. Začíná diskusní pořad televize Nova 7, čili 7 dní. Tento týden jsme se my novináři rozhodně nenudili. Pozornost všech, kteří se alespoň trochu zajímají o společenský vývoj, se samozřejmě soustředila do poslanecké sněmovny. Tam to totiž vřelo poněkud více, než jsme byli dosud zvyklí. Náš parlament mimo jiné stačil zřídit dvě komise, a to k vyšetření ztrát kreditní banky a Poldi Kladno. Sociální demokraté ovšem dostali chuť vyšetřovat i činnost manželek ústavních činitelů. Koncem týdne se poněkud vyostřily vztahy mezi našimi dvěma nejsilnějšími stranami. Stalo se tak poté, co premiér Václav Klaus obvinil sociální demokracii ze snahy zvrátit vývoj před listopad 89. Celým týdnem se ovšem jako červená nit vynula aférka ohledně některých kandidátů do Senátu, které ústřední volební komise nejdřív vyřadila z politického boje, ovšem nejvyšší soud její rozhodnutí ve většině případů opět změnil. O tom všem budeme dnes hovořit, takže po střetnutích, které v tomto studiu měly trochu nadčasový charakter, se dnes vracíme do žavé současnosti. Na otázky, které zajímají veřejnost, budou dnes odpovídat dva výrazní představitelé dvou nejsilnějších stran. Za vítěze voleb nejsilnější vládní stranu, místopředseda ODS a místopředseda poslanecké sněmovny Jiří Vlach. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás. Na druhé straně za sociální demokracii druhou nejsilnější stranu, nejsilnější opoziční stranu Michal Kraus. Dobrý den, dobré poledne. Neunavný kritik především hospodářské politiky vlády. Pánové, jak už jsem řekl, ze sdělovacích prostředků to vypadalo, že ty vztahy jsou trošku napjaté. Jak to vnímáte vy, politici? Opravdu je to tak, nebo je to normální kolorit, řekněme, před senátními volbami? Já to nevnímám jako normální kolorit před senátními volbami a skutečně ta vážná slova, která padla v tomto týdnu i od pana premiéra a všechny věci s tím související, což navázalo právě na dění v poslanecké sněmovně, já to vnímám jako vážnou situaci. Já si myslím, že situace odpovídá jednak výsledkům červnových voleb, kdy se nám tady vyrovnaly síly koalice a opozice, kdy snad konečně nastává takový ten normální, klasický, demokratický boj argumentů. S tím, že samozřejmě takovou to napětí doby umocňuje právě blízkost voleb. Jsou to vlastně zcela nové volby, které buď potvrdí výsledky červnových voleb, anebo je naopak poupraví. Dobře, k tomu se dostaneme, ale čili pro vás je to, na rozdíl od pana místopředsedy, pro vás je to spíš taková běžná záležitost. Já bych se řekl, že v demokratické zemi je to naprosto běžná záležitost. Dobře. To by bylo moc fajn, kdyby jsme šli do fáze, kdy budeme zažívat jenom boj argumentů, to by se mi velmi líbilo. Dobře, tak uvidíme, jak to dopadne v argumentaci ohledně konkrétních témat. Pojďme na to, začínáme jako vždy nedělí. Podle pražského primátora Jana Koukala odmítnutí registrace mnoha kandidátů do Senátu poškodí prestiž České republiky v zahraničí a zneváží samotnou instituci Senátu. Ústřední volební komise totiž vyřadila z voleb desítky kandidátů. Situaci sklidnil až nejvyšší soud, který o většině odvolání odmítnutých kandidátů rozhodl kladně. Takže pánové, nepadá vina za tu celou aféru, to dohadování ohledně kandidátů do Senátu na ty poslance, což tedy byli ale většinou poslanci vládní koalice, kteří hlasovali proti návrhu Zdeňka Jičínského, který chtěl, aby zapisovatelé krajských volebních komisí museli zkontrolovat ty kandidátky. To znamená, že ta chyba by se odstranila už dříve, než se to dostalo k ústřední volební komisi. Já myslím, že my se musíme zamyslet nad některými detaily a niancemi volebního zákona, ale já si myslím, že to není chyba volebního zákona. Prostě já bych opáčil, ten zákon nezakazuje těm zapisovatelům a tam já vidím určitý problém, protože kdyby se zapisovatelé, respektive kdyby se tak jako zapisovatelé, kteří přijali přihlášku a neupozornili na chyby, neskontrolovali a neupozornili na chyby, kdyby se tak chovali jiní státní úředníci,
tak by, já nevím, možná, kdyby tak fungovala kontaktní místa pro sociální dávky, tak bude vyplacená každá 15. nebo možná 150. dávka. Víte, tam já vidím určitý problém v tom přístupu, ale řekl bych, že celá ta situace je velkým poučením do budoucna a já jsem moc rád, že je to dokladem toho, že žijeme v právním státě, protože soud má právo vykládat zákon a já jsem velmi rád, že nejvyšší soud šel spíše po smyslu toho zákona, nežli po těch úplně formálních detailech. Ale tím nechci říct, že když je něco předepsáno v zákoně, tak to nemusí být naplněno, naopak. Dobře, čili nemáte pocit, že chyba by byla v zákonu spíš v tom jaksi pedantickém, puntičkářském uplatňování toho zákona ze strany Ústřední volební komise? Rozumím tomu správně? Já si myslím, že ty všechny nedostatky měly být odstraněny ještě předtím, než ta přihláška přišla až do Ústřední volební komise. Čili to byla chyba těch zapisovatelů? Já si myslím, že tam mělo být více té pomoci, té služby občanovi, v tomto případě kandidátovi do Senátu. Dobře, pane poslanče. No, já bych řekl, že tato aférka, jak jste ji sám nazval, vzhledem k tomu významu, které podzimní volby mají, je velmi nepodstatná. Pro nás je směrodatné, že Ústřední volební komise z těch 79 kandidátů, které navrhla sociální demokracie, nezamítla ani jednoho. Čili vy to vidíte, tak to stranicky účelově. Dobře, myslíte si, že budou občané tím nějakým způsobem znechuceni? Dostaví se v menší účasti k volbám, nebo se jich to nedotkne? Já si myslím, že ten verdikt nejvyššího soudu, tak jak ho vnímám, který spoustu těch věcí vyřídil kladně, možná s mírným skřípěním zubů, ale šel, jak už jsem říkal, po tom smyslu a po tom záměru zákonodárce a po tom smyslu zákona, takže to je velmi dobré a že tím vlastně napětí z celé této věci mizí a myslím si, že to nijak neovlivní pocity lidí směrem k senátním volbám. Já s tím samozřejmě mohu souhlasit, protože opravdu, už jsem to tady řekl, myslím si, že význam listopadových voleb je něčem jiném, než v tom handrkování mezi Ústřední volební komisí, jednotlivými kandidáty a nejvyšším soudem. Myslím si, že ten význam je dán skutečně tím, zdali rozhodnou o tom, že potvrdí červnové volby nebo nepotvrdí. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Podle mluvčího České národní banky Martina Švehly nelze vyloučit, že hlavní akcionář Kreditní banky Plzeň, Česká pojišťovna, převedla na svůj účet neoprávněně aktiva této banky několik hodin před jejím krachem. Švehla tak nepřímo potvrdil podezření, které vyslovil poslanec za sociální demokracii Michal Kraus. Takže začněme nejdřív tou komisí, která byla ustanovena. Jaký výsledek práce té komise očekáváte? Pane poslanče, vy jste to celé spískal. Já si myslím, že jsem to nespískal. Já bych řekl spíše, že to spískali ti, kteří zavdali příčinu, abychom se vůbec o vytvoření vyšetřovací komise začali bavit. Především, parlamentní vyšetřovací komise je orgán, který je definován přímo ústavou. To znamená, že je to orgán, který by měl dbát ochrany veřejného zájmu. A jestliže v naší zemi z nejrůznějších příčin došlo ke krachu už 11. banky, notabene banky, ve které byla velmi významným akcionářem Česká pojišťovna, která je zase ovládána českým státem. Domnívám se, že už je to věc veřejného zájmu a parlament jako takový by se měl zabývat. Dobře, jaký výsledek ale toho očekáváte celého, tohohle? No tak vždycky víte, že jakékoliv vyšetřování má nebo může mít výsledky velmi nejisté. My především předpokládáme a pevně tomu věříme, že vyšetřovací komise definuje na jedné straně příčiny, ať už teda z hlediska ekonomického zaměření, které vedly ke krachu těch jednotlivých bank, ať už tedy příčiny z oblasti, trestně právní oblasti a samozřejmě případně i politického. Čili myslíte, že ta komise zjistí viníky nebo že se nějakým způsobem aspoň pojmenuje? Já si myslím, že tady nejde v žádném případě nejde o hledání konkrétních viníků, konkrétních osob, zejména ne v té oblasti trestně právní, to je skutečně věc orgánů činných v trestním řízení. Tady spíše jde o pojmenování systémových vad, systémových chyb, nedostatků, které vedly k současné situaci. Jde o to, abychom pomohli odhalit příčiny, které mohly být, ať už tedy v zanedbání ze strany státní správy, kompetentních orgánů, bankovního dohledu, ministerstva financí, zkrátka všech těch orgánů, které spadají pod kontrolní pravomoc Dobře. Parlamentu. Pane místopředsedo, jaký vy očekáváte výsledek?
Tak já bych chtěl říct k té komisi, k vyšetřovací komisi. Já zaprvé si myslím, že parlament by měl být parlament a zabývat se legislativou, a přestože jsem já stejně tak jako ODS podpořil, stejně tak jako klub ODS, a vlastně to podpořilo 189 poslanců, čili tam nebylo sporu u vytvoření této komise, tak si myslím, že parlament by neměl být se zabývat tím, že bude zřizovat seriály komisí a všichni poslanci budou zapojeni v nějakém vyšetřování a přestaneme se zabývat tvorbou zákonů. To jak si obecně. Já si nemyslím, že by vyšetřovací komise byla schopná vyšetřit více nežli týmy specialistů, týmy odborníků, ať už na to, či ono. Nicméně v této situaci, proč jsme podpořili? Protože se domníváme, že je potřeba v té atmosféře, která vznikla, demonstrovat, že chceme, aby se věci vyšetřily řádně a do hloubky, že chceme, aby nic nebylo zakrýváno, nic, aby nebylo meteno pod koberec. To je motivace pro to, aby komise vznikla, když už se tato atmosféra určité nedůvěry k těm orgánům, které vyšetřují zcela legálně a ze zákona, tady vytvořila. Dobře, ale komise, výsledku, co myslíte si, že jak to dopadne? Já už jsem to trošku naznačil, já si nemyslím, že to budou převratné výsledky, ale ta komise by měla mít podle mého názoru ten smysl. Je v ní zastoupeno 6 stran. 3 z opozice, 3 z koalice. Zvítězil návrh, aby tam bylo stejně poslanců z koalice, stejně poslanců z opozice. Čili to je prostředí, kde cokoliv se ukáže, tak nechtě to, co z toho je možno, deklarovat na veřejnost, ať je otevřeně řečeno. A je zajištěno tímto složením, že nemůže být nic, jaksi, že nemůže být úspěšná tendence něco zamlčet, něco skrýt, něco nerozkrýt. A ať tady platí, padni komu padni. Já vidím ten smysl té komise také v tom, že ta komise by svým způsobem ty vyšetřovatele, ty odborné týmy mohla zaštítit. A měla zaštítit. Jediný tlak, který by na ty týmy měl být vyvíjen, je snad tlak na rychlost a na intenzitu, ale to se v té situaci už tak jako tak děje. Čili to jsou mé poznámky k té komisi jako takové. Ale jestli mi dovolíte, já musím k tomu říct ještě jednu věc, kterou považuji za velmi podstatnou. Já si tedy představuju, když ta komise má rozkrýt a má jaksi odborně tomu také rozumět a má otevřeně deklarovat, takže ta komise by měla být složena z velmi důvěryhodných lidí a ze zástupců. Budou tam zástupci všech stran, tak rozhodla sněmovna, a to je tak v pořádku. Ale z těch stran by měly být vybráni ti nejdůvěryhodnější. A já se velmi omlouvám v této situaci, ale musím říct, že pan kolega Kraus pro mě není tím jako představitelem, který by měl být v té komisi. A to z několika důvodů. Já si myslím, že by se dokonce uvažovalo jako předsedovi, čili dokonce sociální demokracie navrhuje na předsedu. Já neříkám absolutně, já říkám svůj názor prostě a zdůvodním ho, jestli dovolíte, protože pan kolega Kraus, kterého si pamatuji, když jsem do českého parlamentu přišel, tak byl v parlamentu už několik let za komunistickou stranu. Pak po roce 89 byl dokonce kandidátem, nebo kandidoval, to už se mi zdá hodně nepochopitelné, já jenom ilustruji ten vývoj toho politického názoru, kandidoval na předsedu KSČ. To se mi zdá už velmi podivné. Jako místopředseda parlamentu, já si pamatuju ty výlevy místopředsedů za KSČ, jak prostě nemáme sahat na ten komunistický majetek a vracet ho lidu České republiky, Československa tehdy, protože oni ti komunisti to nastřádali z těch příspěvků korunku po korunce. Pak zvrat k vystoupení z té strany, epizoda s Demokratickou stranou práce, omlouvám se, jestli to se jmenovalo trošku jinak, ale ta velmi rychle zanikla v roce 92 nástup za jako ochránce práv Moravy, já to trochu zlehčuji, omlouvám se, za HSD SMS do parlamentu, pak cesta do nezávislosti, do klubu nezávislých nebo vůbec mimo kluby, a skončil pan kolega v sociální demokracii. To je jedna věc, ta politická důvěryhodnost. Chcete říct, jakýsi převlékač kabátu? Já jenom konstatuji fakta, která jsem zažil. A druhá věc je odbornost. A já se chci zeptat, nebo prostě tomu moc nerozumím. Já pokud vím,
pan předseda Zeman řekl, že tam byl pan kolega Kraus za sportovce, jako zasloužilý mistr sportu. Já si vážím všech, kteří něco ve sportu dokázali, ale já nevím, jaké jsou ty zkušenosti. Já bych se přimlouval za to z toho bankovního sektoru nebo z finančnictví. Já bych se přimlouval za to, aby tam byli lidi, kteří o tom něco ví, třeba daňoví poradci a tak dále, aby tam byli ty nejlepší. Dobře, já už vás budu muset přerušit. Obávám se, jak sleduji pana kolegu Krause v těchto měsících, že jeho odbornost je pouze výsledkem samostudia na tématu, které se zdá politicky zajímavé v posledních dnech. Pane Krausi, bylo řečeno dost o vás, pojďme na to. Byla to velmi pozoruhodná pohádka samozřejmě, protože každá pohádka se dá napsat tak či onak. Především ta důvěryhodnost či nedůvěryhodnost. Co z toho je pravda, když je to pohádka? Ta důvěryhodnost či nedůvěryhodnost je možné popsat samozřejmě i jinak. Mě velmi baví nebo pobavilo, když ODS se velmi bránila utvoření vyšetřovací komise jako orgánu nevýznamného, nepodstatného, jakési třetí cesty, dodatkové cesty. A v momentu, kdy pod veřejným tlakem musela z toho ustoupit, začala tedy bránit jinými prostředky tomu, aby ta komise byla složená z lidí, kteří jsou schopni a ochotni ty výsledky dotáhnout do konce. Jestliže... Že vás přešlu, ale za to se pokračujete, za takového se považujete vy. Já budu pokračovat. Jestliže tisková mluvčí, vlastně dnes už bývalá ODS, absolventka střední zeměměřické školy, o mě prohlásí, že nejsem odborník, no tak se tomu mohu usmát. Jestliže management České pojišťovny, který několikrát porušil zákon v oblasti svého působení v kreditní bance a prodělal tam svou činností více než 5 miliard korun, o mě hovoří, že jsem odborník, no to už je vážné, to je napováženou. Jestliže pan místopředseda Vlach hovoří o jakémsi samostudiu, měl by možná vědět, že já jsem vystudoval obor studijní, který se jmenuje ekonomika a řízení průmyslu. Možná by měl vědět, že jsem pracoval jako vedoucí finančního odboru na podniku. Možná by měl vědět, že moje první interpelace v parlamentu ještě v roce 86 nebo 87 se týkala právě bank, vztahu bank podnikům, kde jsem napadl zneužívání funkce bank v tehdejší době. Samozřejmě země, jak je to velmi podivné, ta situace se velmi opakovala. Nejdříve všichni říkali, že jsem člověk, který tomu nemůže rozumět, nerozumí, je neodborníkem. Poté se ukázalo, že ta stížnost byla oprávněná a dokonce to jeden čas vypadalo, že by ten konkrétní člověk na té konkrétní pobočce banky měl být ze své funkce odvolán. Bohužel byl členem předsednictva okresního výboru KSČ a byl přítelem ředitele mého podniku. Takže pan ředitel pobočky ve svém místě zůstal a já jsem šel ze svého místa vedoucího finančního odboru, takže tomu bych se velmi smál. Co se týče té druhé věci, já si myslím, že politická důvěryhodnost se vyznačuje především v určitém vývoji názorovém. Jestliže jsem v roce 89, ještě bych to přednesl jinak, já jsem byl v komunistické straně před listopadem 89 podstatně kratší dobu než například pan ministr financí Kočárník. Byl jsem od roku 84 a za 4 roky svého působení už jsem byl navržen na vyloučení právě pro své názory. Jestliže po roce 89 jsem se snažil, řekl bych, velmi jednoznačně prosazovat své předlistopadové názory v této straně, znamenalo to, že jsem usiloval o to, aby z této strany se stala normální moderní levicová síla, tak jak se to například povedlo Petru Vajzovi na Slovensku. Právě ten sjezd, o kterém hovoříte, na kterém jsem kandidoval, byl takovým soubojem o to, jestli ta strana půjde vývojem moderní levicové strany nebo zůstane zakonzervována. Bohužel naše skupina tam prohrála, bohužel bylo velmi logické, že jsme v takovéto straně dál nemohli být a už v té době, v prosinci 90, jsme nabídli své službě České sociální demokracii. Tehdejší předseda, pan Horák, nás v zásadě odmítnul. Bylo tedy logické, že jsme pokračovali dál právě založením Demokratické strany práce, která sama sebe označovala jako stranu sociálně demokratického typu, která také podepsala ve volbách 92 tichou koalici právě za SDSMS, nikoli proto, že by vyznávala moravanství, ale protože princip samosprávy byl jedním z těch principů, které byly této straně velmi blízké. A vlastně jsme neudělali nic jiného, než co udělal například pan Baránek v letošních volbách, kdy kandidoval vlastně jako nezávislý na této kandidátce. To znamená, že jsem nekandidoval za SDH, kandidoval jsem za DSP. V momentu, kdy přišel do čela sociální demokracie Miloš Zeman, samozřejmě, že jsme ukončili činnost DSP a přešli jsme do sociální demokracie, protože jsme už měli prostor. To je první stranické příslušnosti nepovažujete až za takový problém? Já bych řekl, že to byl určitý vývoj, který vedl od, řekněme, reformního komunisty k levicovému sociálnímu demokraty a řekl bych, že tento vývoj navíc velmi pracný
A v období, kdy třeba sociální demokracie se pohybovala vlastně ještě pod hranicí 5%, aby mohla být v parlamentu, respektive v době, kdy jsem do něj vstupoval, byla na hranici 6%, byl daleko důvěryhodnější než právě vývoj třeba pana ministra Kočárníka, který před listopadem dokonce dvakrát vstoupil do komunistické strany, aby po revoluci přestoupil do úplně jiné strany a z horlivého zastánce komunismu se stal horlivým zastáncem konzervatismu. A notabene, pokud hovoříme o těchto věcech, já jsem studoval před listopadem 89 z časopisu Finance a úvěr, kde jsem se vlastně ekonomicky vzdělával. Šéfredaktorem tohoto časopisu byl pan ministr Kočárník. Poslední školení, které jsem měl v komunistickém klubu, bylo někdy v září nebo v listopadu roku 1990. To bylo v září 1990 a v září 1990 na tomto školení nás školil pan ministr financí Kočárník. Takže budeme-li hovořit o důvěryhodnosti, domnívám se, že můj vývoj, byť třeba komplikovanější, byl prakticky v tom politickém spektru daleko důvěryhodnější než vývoj pana ministra Kočárníka, pana ministra Dlouhého, pana ministra Stráského, pana bývalého ministra Diby a tak dál a tak dál. Takže z tohohle hlediska nepovažuji argumenty za absolutně relevantní. Myslím, že bychom mohli asi tak do 3/4 na 4 tady probírat všechna jména z politického spektra. Já mluvím o lidech navrhovaných do komise a jednak o zástupcích politických stran, takže mi dovolte ještě jednu úvahu. Mně opravdu jde o to, aby ta komise byla co nejdůvěryhodnější. Já se ptám, má být na čele. Jedna věc je členství, tam jsme rozhodli o tom, o té rovnosti koalice opozice. Druhá věc je, kdo má být představitelem, čili předsedou. A já si s tím moc nevím rady. Má to být představitel koalice? Asi nic proti tomu, ale nepůsobilo by to možná dobře, nikdo se tam vlastně nehrne. Když chceme deklarovat, že nám záleží na tom, aby bylo vše rozkryto, nechtě tedy předseda spíše z opozice, tak se ten názor asi vyvíjí. A kdo to má z té opozice být? Komunista, to se mi nějak moc nelíbí. A má to být sociální demokrat, má to být člověk ze strany, která má jasný konflikt zájmů, ze strany, která jako jediná z parlamentních stran měla úvěr právě u kreditní banky. Já si to pokládáte ten konflikt zájmu? Svým způsobem, ano. Já řeknu proč. Já si uvědomuju, že tam neměla miliardový úvěr a že nepoložila tu banku jako takovou. Nicméně ta důvěryhodnost strany, která nejprve, když se o tom začne mluvit, řekne, my jsme tam žádnou úvěr neměli, a to nepsali novináři, to jsem viděl na obrazovce, pak řekla, ano, my jsme tam měli takový a takový, na třetí pokus se jí podařilo říct, jaký tam skutečně měla. Pod soudní žalobou vzhledem k tomuto. Já vím, že dnes splácí, ale velmi dlouho nesplácela. Já chci říct, že ten krach té kreditní banky, ať se vyšetří detailně, ale ta kreditní banka, jak pan kolega asi ví, měla zhruba 80 000 klientů. Ten problém nastal kromě jiného také proto, že velká většina těch s tím drobným úvěrem se chovali podobně jako sociální demokraté, to znamená přes výzvy, ty byly otištěny v novinách, to není nic, co bych jaksi od někud vytahl, já se necítím být velkým odborníkem v této oblasti, takže se do té komise také nesnažím dostat, abych tak řekl jemně. Dobře. Když se sociální demokracie chovala takovým podivným způsobem, neměla mít předsedu. Kdo by teda tím předsedou měl být, podle vás? To je problém. Budeme se o tom muset poradit a najít někoho. Já se přimlouvám za to, co nejdůvěryhodnějšího. Z které strany? Myslíte si, že by tedy neměl být rozhodně ze sociální demokracie? Mám u sociální demokracie otazníky, které jsem právě naznačil. Dobře. Pane poslanče, kdo by měl být předsedou? No, já jsem zaznamenal především velmi zajímavý obrat v argumentech pana místopředsedy od nedůvěryhodného Krause. Jsme se dostali k nedůvěryhodné české sociální demokracii. Já si myslím, že tento vývoj tady naznačuje naše obavy, nebo dokonce bych řekl, potvrzuje naše obavy, že ODS sice musela pod tlakem událostí souhlasit s vyšetřovací komisí a dokonce slíbila pomoc, dokonce i vláda slíbila pomoc, ale vytváří všechny podmínky k tomu, aby ta komise skutečně nic nevyšetřila. Dobře, ale to říct k tomu vašemu úvěru. Samozřejmě, že jestliže česká sociální demokracie a jejich 46 poslanců navrhlo vytvoření vyšetřovací komise, celou věc iniciovala, dokonce prosadilo proti odporu vládních stran, nemůže být předsedou této komise nikdo jiný než sociální demokrat. Tady se totiž dostáváme, a z úst pana místopředsedy tak trošku zaznělo, k tomu období před volbami, před černovými volbami, kdy vládní koalice měla absolutní většinu v parlamentu a vlastně na to si vytvořila svůj jednací řád, protože
Vyšetřovací komise a vlastně veškeré kontrolní pravomoce, kromě jiného, jsou v demokratických státech velmi významným faktorem ochrany minority v parlamentu. Například v německém Bundestagu, když navrhne ta skupina, řekněme ta 1/5 poslanců vyšetřovací komisi, tak už to stačí, aby ta komise byla vytvořena. Čili je to kontrolní orgán, já vím, dobře, ale ještě to obvinění z hlediska konfliktu zájmu v případě vaší strany. Cítíte to tak, nebo vůbec ne? Jaký váš názor? Já se domnívám, že ten úvěr byl tak nevýznamný v celé té kauze, že zde žádný konflikt zájmu nehrozí. Navíc ta věc je zajímavé, že tady se bankovní tajemství jaksi opomíní, je natolik veřejně známá, že tady nehrozí, že by se tu někdo... Čtu noviny a cituji, jaké bankovní tajemství, pane kolego? Ne, no to jsou argumenty pana ministra Kočárníka, že nemohl se do střev banky dívat, protože by ohrozil ta bankovní tajemství, a je zajímavé, že o tomto jediném úvěru se ví prakticky všechno, přestože tedy by na něj mělo být uvoleno bankovní tajemství, ale to není podstatné. Podstatné je, že ta částka je nevýznamná a především, a to je daleko podstatnější, tady skutečně došlo ke ztrátě 2 miliard korun, které měly být příjmem státního rozpočtu, to za prvé. Za druhé, tady i podle přiznání managementu České pojišťovny, což je orgán, kterému ze zákona my všichni musíme platit povinné ručení z provozu motorových vozidel a která nám dlouhá léta vysvětluje, že ho musíme platit stále více a stále dražší, jenom protože vlastně z toho má ztráty. V tomto bankovním ústavu prodělala několik miliard a že vlastně dochází zcela jednoznačně k poškozování konkrétní skupiny osob, konkrétní skupiny občanů, konkrétních pojištěnců, na jedné straně České pojišťovny, na druhé straně klientů. Dobře, kdo by měl, řekl se sociální demokrat, by měl být předsedou té komise. Kdo ze sociální demokracie? Sociální demokracie o této situaci jednala, parlamentní klub navrhl jediného kandidáta, kterým jsem měl. Těžká otázka. Já souhlasím s tím, že by se jaksi nehodilo moc, aby to byl někdo z koalice, souhlasím, ale ať opozice hledá tu nejdůvěryhodnější osobu. Já si s touto otázkou nevím rady. Já bych především řekl, že se tady zachází s pojmy. Ona je otázka důvěryhodnost a důvěryhodnost. Znovu bych jenom udělal tu reminiscenci na pana ministra Kočárníka. Už jsme to zavraceli. Ale nemáme, jenom řeknu dál. Máte úvěru kreditní banky, máte soudní žalobu za to, že jste neplatili. Řekli jste napřed, že ho nemáte, a pak jste přiznali, že ho máte? Ale především pan ministr Kočárník řekl, že nejdřív nevěděl a potom věděl. To bych řekl, jsou velmi podružné věci. Tady nejde o to, tady vůbec nejde o to, jaká kritéria si kdo bude představit o tom, jestli ten či on je důvěryhodný. Tady jde o to, aby byly záruky, že ta komise skutečně nebude mít snahu a tendenci věci zamést pod koberec. Myslím si, že se dočkáme, poslední otázka na toto téma, že dočkáme se potrestání skutečných viníků tohoto případu. Já doufám, že ano. Já doufám, že ano, a jsem ochoten podpořit cokoliv, co k tomu povede. Dobře. Já pane jsem poslanče, o tom přesvědčen. Úplně pane kolego, úplně bez ohledu na to, jestli je nějaká vazba na ten či onen politický subjekt, ne, padni komu padni, ano, jsem ochoten podpořit cokoliv, co k tomu povede. Dobře, pane poslanče. Já jsem o tom přesvědčen s tím, že je potřeba jednoznačně říct, že parlamentní vyšetřovací komise nemůže obvinit viníky ani je potrestat, to může udělat pouze orgány činné v trestním řízení, ale práce parlamentní komise by měla vést k tomu, aby získala dostatečné důkazy k tomu, aby tyto orgány mohly potrestat skutečné důvody. Dobře, pánové, já vám děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Předseda sociálních demokratů a poslanecké sněmovny Miloš Zeman předpokládá, že před parlamentní komisí zřízenou pro vyšetřování krachu kreditní banky Plzeň stanou i manželky významných vládních činitelů. Podle Zemana se totiž často zúčastňují finančních operací, které příslušní vládní činitelé nemohou dělat sami. Sociální demokraté si od komise slibují i rozkrytí vazeb mezi hospodářskou kriminalitou a státní správou. Čili další oblíbené téma, konflikt zájmu rodinných příslušníků, jedná se hlavně o manželky. Takže, co myslíte si, že by veřejnost měla vědět o finančních, ekonomických a jiných aktivitách manželek ústavních činitelů? Já si myslím, že tuto věc upravuje dneska zákon o střetu zájmu, který jsme velmi těžko probojovávali. Nakonec byl schválen těsně před parlamentními volbami. Ale já bych se vrátil k té ukázce, která hovořila o tom, kdo bude nebo nebude před komisí vyšetřován.
V normálních demokratických státech by samozřejmě bylo velmi neobvyklé, kdyby parlamentní vyšetřovací komise jako politický orgán vyšetřovala manželky svých politických kolegů. Problém je ale v tom, že u nás manželky politických činitelů pracují v takových funkcích, ze kterých se samozřejmě předpokládá, že mohli mít určitý vztah a význam k této instituci. Víte sami, že například paní Lívie Klausová pracuje v dozorčí radě České spořitelny, která například prodala 12% akcií České pojišťovny prvnímu privatizačnímu fondu za ne zrovna nejvýhodnější cenu. Česká pojišťovna nám v této kauze hraje a první privatizační fond se nám tam objevuje také několikrát. Je tedy zcela logické, že pokud paní Klausová pracuje v takovéto funkci, přestože její manžel je premiér, je logické, že bychom se jí možná měli na některé věci zeptat. To je první věc. Druhá věc, kdyby u nás platilo to, co platí všude ve světě, že ne tedy zákon, ale politická etika nedovoluje manželkám tak vysoce postavených činitelů pracovat v takovýchto funkcích, asi bychom se dostali do zcela jiné situace, než jsme dneska. Jenom bych tady chtěl připomenout citát rakouského premiéra Vranického, který, když jsme se ho ptali na to, jestli je v Rakousku nějaký zákon, který zakazuje, aby například manželka premiéra pracovala v dozorčích orgánech firem s vysokou státní účastí, tak on tehdy odpověděl, žádný zákon to nezakazuje, ale žádný politik si to nedovolí, protože to není slušné, a kdyby si to dovolil, tak už by nebyl politikem. Dobře, čili chcete říct, že vy jste proto, aby veřejnost věděla co nejvíce, nebo aby věděla všechno o aktivitách manželek, ne rodinných příslušníků? Ne, já jsem především přesvědčen o tom, že manželky politiků v tak vysokém postavení by zcela určitě neměly podnikat, notabene ve firmách s velmi významnou účastí státu. Pane místopředsedo. Ptáte se na ten názor sociální demokracie vyšetřovat nebo nevyšetřovat manželky. Já mě trochu zamrazilo, když jsem tu větu slyšel. A zamrazilo mě z toho důvodu, že mi to přesně sedí do toho přístupu k celé té kauze anebo do toho stylu sociální demokracie z posledních týdnů. Prostě já se obávám, že to nebude tendence vyšetřovat a rozkrýt vazby a ukázat veřejnosti, ano, takhle to je, A, B, C, D, ale že to bude tendence skandalizovat a vypouštět mlhu přesně ve stylu pana předsedy Zemana, který používá prostě různé výroky, které jsou, a jsem tomu velmi nerad, jako představitel parlamentu, když mluvím o předsedovi parlamentu, které jsou podle mě ze suterénu politické kultury. Víte, ono, když se řekne například, chci věřit tomu, že ministr ten a ten se na pádu kreditní banky neobohatil, tak to je, jak bych to řekl, to je ohavný výrok, ten je naprosto nežalovatelný samozřejmě a přitom slina vyletěla, podezření je vlastně vyřčeno a já se obávám, že toto je ilustrací toho stylu. Dobře, ale a když jsme se toho, co tady bylo řečeno, ohledně České spořitelny, ku příkladu pojišťovny a tak dále. Já k tomu říkám, to je snad téma pro tu vyšetřovací komisi, že? A já se obávám, aby řekla, bylo to tak a tak, ten a ten zavinil to a to, ten a ten využil mezery v zákoně a poučme se a zkusme toto a toto napravit. Ten a ten se zachoval kriminálně, nebo ukazuje to tím směrem, nechť vyšetřovatelé zcela nezávisle vyšetřují. Já vám teď neumím popsat jednotlivé postupy v jednotlivých bankovních ústavech. Nedobře, jde o to, ale jestli ku příkladu souhlasíte s tím, aby tato vyšetřovací komise si pozvala, já nevím, Lívii Klausovou, s tím, aby vysvětlila, jak to tedy bylo tam, jakým způsobem, jaká byla role spořitelny. Mně se to zdá jako dost hrůzný krok, který naznačuje určitou tendenci a obávám se, kam až půjdeme a do jaké hloubky a začneme manželkami a pak budou jejich tety a strýčkové a tak já mě to leccos mi to připomíná z doby, která jsem si myslel, že je dávno za námi, čili já se skutečně této tendence jako prvního signálu určitým směrem velmi obávám. Pan Kraus řekl, že by manželky neměly vůbec být ekonomicky aktivní. Manželky, rozumí se ministrů, vysokých ústavních činitelů. Jaký je váš názor na toto? Víte, já si myslím, že i ty manželky, mně se o tom mluví velmi snadno, protože moje žena pracuje
jako psycholožka ve speciálním centru, kde pracuje s postiženými dětmi, a na žádné podnikatelské aktivity nezbývá kapacita. Takže se mi o tom mluví velmi snadno a já nehájím žádné svoje vlastní jakoby zájmy. Ale zdá se mi, že prostě, nebo myslím si, že manželky politiků jsou prostě také svobodnými členy této společnosti, a a priori předpokládat konflikt zájmu, a priori předpokládat zakazovat jim určité aktivity, se mi zdá velmi nefér. Já souhlasím s tím, že ve chvíli, kdy bude rozkryto to či ono, že nebylo úplně v souladu jaksi dokonce ani ne se zákony, ale s principy jaksi etiky v tom podnikání, tak pak veřejné mínění to odsoudí a vlastně potrestá za to logicky toho politika. Takhle já to vnímám. Myslím si, že toto, tak jak jsme naučeni za těch posledních 50 let geniálně obcházet všechny zákony a využívat mezery, tak když na něco vztahneme v zákoně na manželky, tak vymyslí Češi, jak to obejít zase na jiného příslušníka. Čili tady souhlasíte s panem Krausem v tom, že ten zákon by to neměl upravovat, že je to otázka tlaku veřejného mínění a tak dále. Přesně. Dobře. Tlak veřejné mínění, veřejná kontrola, politika. Co všechno by tedy mělo být zveřejněno o manželkách ministrů a ústavních činitelů? Zákon o konfliktu zájmu, který jsme přijali, tak už ukládá tu povinnost, je přístupný novinářům nebo tomu, kdo požádá. Ty údaje jsou uloženy u předsedy sněmovny. Pan kolega samozřejmě řekl, podařilo se nám ho prosadit. Hlasovali jsme pro něj všichni a nakonec jsme přijali tu verzi, kterou prosazovala ODA, tu modifikaci toho zákona, která je, myslím, rozumná a ukládá toho až dost. A pokud najde novinář nějaký rozpor nebo nějakou nepřesnost, zase padni komu padni. Dobře, chcete to nějak komentovat? No, já bych to samozřejmě chtěl komentovat, protože tady se vytváří jakýsi dojem, že snad sociální demokracie chce a priori někoho skandalizovat. Já bych řekl, že pokud je někdo nějakým způsobem skandalizovan už tím, že dopustí, že vlastně tady může být podezření z takového střetu zájmu. Chtěl bych říct jenom takové dva příklady. Jedním z nejtěžších zločinů například ve Spojených státech je trestný čin zneužití informací. Už jenom to samo o sobě velmi evokuje možnost zneužití informací, tím spíše, když třeba právě v tom bankovním světě se dostaneme do souvislostí, které samozřejmě vyšetřovací komise bude vyšetřovat, do souvislostí, které zcela jednoznačně mohou ukazovat na různé manželky mají od svých manželů informace, které samozřejmě mohou mít, jako já bych řekl, že tady pořád se bavíme na bázi podezření. Jenom ještě další příklad. Jenom taková maličkost, například v Německu před časem stačila k tomu, že jeden z ministrů poslal vánoční blahopřání na lístku, kde bylo logo firmy jeho švagra. Už nebyl ministrem, protože se to považoval za nekalou reklamu. Pane místopředsedo, poslední koment. Ani tato věc není v Německu reglementovaná zákonem, kontrola přes veřejné mínění, a ten zákon, který jsme společně podpořili v závěru minulého volebního období, to upravuje, myslím, velmi. Dobře, čili v zásadě se shodnete. Pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Podle předsedy České strany sociálně demokratické Miloše Zemana chce Občanská demokratická strana v případě svého vítězství ve volbách do Senátu vyprovokovat předčasné volby. Představitelé ODS však toto tvrzení odmítají. Naopak místopředseda KDU-ČSL Jan Kasal považuje předčasné volby v současné politické situaci za nevyhnutelné. Takže pánové, bude buď ODS nebo sociální demokracie usilovat o vypsání předčasných voleb, pokud senátní volby dopadnou nějak výrazněji v její prospěch? Začněme tak já si myslím, že Senát je důležitá instituce, a až bude naplněn, bude určitou pojistkou prudkého zvratu na politické scéně, a proto já se těším na to, až Senát bude. Odhoďme už diskuze o tom, jestli mohl být vypuštěn nebo nemohl být vypuštěn. Tak toto máme v ústavě a teď je třeba, aby si občani uvědomili, o co jde ve volbách do Senátu. Já je považuji za velmi důležité. Jestliže není pravda. My jsme jako Občanská demokratická strana demonstrovali svou ochotu udělat všechno pro politickou stabilitu ve státě všemi těmi kroky od
data voleb do poslanecké sněmovny až do dneška. Není pravda, že budeme iniciovat předčasné volby po senátních volbách, samozřejmě. Ale je třeba, to jsme také deklarovali a o tu stabilitu se snažíme, ale je třeba si uvědomit, jestliže opozice převzala určitou část zodpovědnosti, vstoupila, také mluvila hlavně sociální demokracie o stabilitě ve státě a o tom, že ne parlament na chvilku, ale na 4 roky a převzala určitou část spolu zodpovědnosti. Já teď to chování vnímám trochu jinak a obávám se, že to bylo jenom, že to byla ochota jenom převzít určitá místa a mít možnost věci nějak ovlivňovat. Dobře, ale chcete říct, že tady nepodlehnete tomu jakému si možnému pokušení, kdyby ty senátní volby dopadly ve váš prospěch, že budete chtít vypsat nové volby a tak, aby obecně jste měli silnější obecně pozici. Samozřejmě ne, ale je třeba si uvědomit, že jestli opozice umožnila existenci menšinové vlády a menšinová vláda tu situaci zakceptovala, takže jsou také určité hranice. My nemůžeme jít daleko, neustále ustupovat a jít daleko za hranice. Čili v určitém tom byste to připustil, kdyby se to nějakým způsobem ze strany To je spekulace do budoucna, já to nechci teď komentovat, já chci jenom upozornit na to, že děláme vše pro stabilitu, ale i naše možnost ustupovat od našich principů naší politiky má někde své hranice. Co sociální demokracie, kdyby nějak výrazně zvítězila, nepodlehne ona tomu pokušení sesadit tuto vládu nebo vyslovit jí nedůvěru a umožnit vypsání nových voleb? No, já bych byl především rád, aby televizní divák si pozorně uvědomil to, co říkal přede mnou pan místopředseda Vlach. Tady totiž je význam těch senátních voleb skutečně o tom, jestli tady bude tendence jak si napravit červnové výsledky voleb nebo ne. V tom je ten obrovský význam senátních voleb, ale současná situace je o něčem o jiném. Menšinová vláda a priori vůbec neznamená nestabilitu. Ve skandinávských zemích, například ve Švédsku s výjimkou 2 krátkých období, je menšinová vláda desítky let, 50, 60 let, přitom nikdo nemůže říct, že ty systémy jsou nestabilní. Tady je spíše jiný problém. Dánsko je tím příkladem. ODS vládla v minulém období výraznou většinou svých hlasů ve vládě, v parlamentu. Byla zvyklá na to, že všechno bylo podle toho, jak řekli, že když to tak nebylo, tak to přehlasovali. Dneska jsou v jiné situaci, protože politika to je především dohadování, politika to jsou kompromisy, nacházení nejschudnějších řešení, na kterých musí být účastní jak zástupci koalice, tak opozice. Já si myslím, že právě tato věc dělá největší problémy, zejména některým představitelům ODS v současné době, protože skutečně, jestliže... Může to být konkrétní trošku? Ano. No tak výroky velmi jednoznačné o parlamentu měl například Václav Klaus, který zdá se opravdu trošku ztratil nervy a nemůže si přivyknout v současné situaci, že není všechno podle něj. Já si nemyslím, že minulý týden ve sněmovně byl nějaký dramatický, vždyť co se stalo. My jsme proti vůli pana premiéra prosadili usnesení poslanecké sněmovny, které ukládá vládě zpracovat antidumpingový zákon a ten přeci vláda sama říká, že už má skoro připravený. My jsme doporučili jako poslanecká sněmovna vládě, aby zpracovala návrh proti exportní. Dobře, já jenom jsme neodbočili od té otázky, čili na kterou odpověděl pan místopředseda, čili jak vy vnímáte tu možnost předčasných voleb? Předčasné volby jsou především selhání politické reprezentace. Já se domnívám, že není sebemenší důvod k tomu, aby byly předčasné volby jenom proto, že všechno nejde tak, jak by si například pan Klaus představoval. Dobře, ale myslíme obráceně. V situaci, kdyby vy jste si mysleli, vaše strana, že už máte dost voličské podpory na to, abyste mohli vládnout a jistě mezi vámi jsou lidé, kteří chtějí být i ministry a tak dále. Je známka nedospělosti nebo nedobrého vývoje v politické straně, jestliže usiluje o předčasné volby jenom proto, aby získal nějaké prebendy. Tady je přeci volební období, které bylo na 4 roky, nastala určitá politická situace, která vlastně dává za povinnost jednotlivým politickým činitelům složit politickou maturitu. Jestliže nedokáží vytvořit takové podmínky, aby dotáhli to volební období do toho konce, no tak potom tu maturitu nesložili, čili se ukazuje, že nejsou dobrý politiky. Čili sociální demokracie vůbec s tím nepočítá, že by mohli být... Ze strany sociální demokracie nejsou
zatím předpoklady pro to, že bychom o to usilovali za předpokladu, že skutečně vláda se bude chovat rozumně, že se bude snažit dělat politiku na základě dohody a kompromisu a ne na základě toho, buď to bude, jak chceme my, anebo nic. Pane místopředsedo, čili pan poslanec naznačil něco o určité krizi nebo o tom, že ODS se nedokáže v těch nových podmínkách nějakým způsobem zorientovat, chová se, reaguje na to jinak, jak vy to vidíte? Já si myslím, že to je nesmysl. Samozřejmě, že reagujeme na novou situaci, samozřejmě, že si přivykáme té nové situaci, ale něco někde má ta situace hranice. Já jsem říkal, že jsme pro stabilitu, všechno jsme také podřídili tomuto základnímu požadavku, souhlasím, a už jsem říkal, že všechno má ale někde svou hranici. My, stejně tak jako sociální demokracie říká, máme takový program, toto jsme slíbili voličům, od tohoto a od tohoto nemůžeme ustoupit, tyto principy hájíme, i současná koalice hájí určité principy a nemůže si dovolit jít úplně se jaksi politicky rozpliznout, to jistě chápe každý. Dobře, čili zase vy tedy na druhou stranu tu možnost předčasných voleb nevylučujete. Dovedete si představit situaci, kdyby to nastalo? Já nemluvím o volbách, to je výrok pana Zemana. Teoreticky samozřejmě si každý z nás umí představit spoustu situací v budoucnu. Já říkám, že jsem pro politickou stabilitu v této zemi, ale musíme všichni respektovat určitá pravidla, která jsme deklarovali. Ano, ona hranice, o které mluvil pan místopředseda Vlach, podle mého je hranice programového prohlášení vlády. Tam je ten konsenzus, ten kompromis, na základě kterého dostala současná vláda možnost vládnout. A já se nedomnívám, že došlo od voleb do tohoto okamžiku k jakékoliv situaci ze strany kterékoliv opoziční strany, že by šla za rámec tohoto vládního programového prohlášení všemi těmi hlasováními, usneseními, které v poslanecké sněmovně proběhly, ale jestliže přesto premiér, potažmo předseda nejsilnější politické strany reaguje, jak reaguje, znamená to, že buď ztrácí nervy, nebo ztrácí síly na výkon svého mandátu, anebo zkrátka není schopen v této situaci vládnout. Ale to je pro předčasné volby příliš málo. Chcete to nějak komentovat? Já jsem měl dojem, že to je téma dalšího dne a že tady tak kloužeme, ono se to tak prolíná, víte. Mně na tom, já jsem tady mluvil o důvěryhodnosti, s tím souvisí také ochota respektovat určitá pravidla a určité obecně deklarované dohody. Sociální demokracie řekla, že umožní menšinové vládě s tímto programovým prohlášením existenci, a teď se chová podle mého názoru poněkud jinak. A je dobře si to velmi otevřeně říct právě v tomto týdnu. Je potřeba říct, v čem se chová jinak sociální demokracie, protože to jsou pouze takové ty mlhy, o kterých jste říkal, že ne, se vypouštějí. Ne, to nejsou mlhy, já jsem jenom tak, jak nás pan Vávra vyzýval, když jsme sem kráčeli k tomu stolečku, že nemůžeme skončit u středy, tak jsem chtěl respektovat to, že ještě přijde čtvrtek a pátek. Dobře, chcete to jenom konkrétně pojmenovat, v čem se sociální demokracie chová jinak, aby jsme to uzavřeli korektně? Jsou to ta témata, o kterých bude řeč v souvislosti se čtvrtkem, jak jsem pochopil, nicméně ta jednotlivá usnesení ve sněmovně, odmítnutí smluvních platů, ukládání vládě, i ty vyšetřovací komise jako takové, to je přetahování kompetencí z vlády na parlament. Usnesení, které je teď na stole a bude se o něm jednat, o zastavení privatizace ve zdravotnictví, je velmi výrazným signálem. Vláda přece pracuje na koncepci, kde chce tento velký problém, a my sami víme, že to problém je, nějak vyřešit, ale sněmovna nemůže ukládat vládě v tom či onom nebo žádat jí o to a o to. Vláda vládne podle zákonů. Ve chvíli, kdy se včetně podle zákonu o privatizaci. Ve chvíli, kdy sněmovna zákon mění nebo změní, pak mu musí vláda respektovat samozřejmě zákon. Já bych řekl, že právě z tohoto vystoupení velmi zřetelně vystoupilo, že ODS zkrátka v této situaci neumí vládnout. Je potřeba si uvědomit, že žijeme v parlamentní demokracii a parlament má právo, a já bych řekl dokonce i povinnost, žádat vládu o to či ono, co je v zájmu veřejného zájmu, zájmu veřejnosti. Už jsem tady znovu říkal, usnesení, ve kterém žádáme vládu o předložení antidumpingového zákona, přece v ničem vládu neomezuje. Usnesení, že má vláda předložit, nebo ve kterém parlament žádá, aby vláda předložila soubor proexportních opatření, v ničem vládu neomezuje. Smluvní platy v lékařství, v ničem vládu neomezuje, dokonce řekl bych, jsou realizaci volebního programu sociální demokracie. A
o tom usnesení, o kterém se budeme bavit, ve kterém se já vás, pánové, já vás teďka přeruším, protože se dostaneme ještě jednu větu, k důležitějším věcem dalším tématu. Ještě jednu větu, protože pan místopředseda Vlach tady řekl poměrně závažnou věc. Na stole není žádné usnesení, které by žádalo zastavit privatizaci zdravotnictví. Na stole je pouze usnesení, které žádá pozastavit privatizaci těch zařízení s lůžkovými částmi, ve kterých by nějakým způsobem hrozilo ohrožení nebo zdravotní péče pro lidi do doby, než budou vytvořeny jasné legislativní rámce této privatizace. Dobře, nechme teď ty drobné konkrétní věci. Pojďme se podívat na zásadnější střet. Předseda Občanské demokratické strany Václav Klaus je přesvědčen, že sociální demokraté usilují o zvrácení polistopadového vývoje. Předseda sociální demokracie Miloš Zeman se podle Klause za účelem zpochybnění a zastavení polistopadové transformace spojuje s komunisty, snaží se zadávat vládě úkoly a proměnit je z vlády menšinové ve vládu loutkovou. Klaus ztratil nervy a trpí stihomamem, reagoval na Klausova slova Miloš Zeman. Takže pane místopředsedo, už jste něco naznačil. Jde o snahu zvrátit polistopadový vývoj tou politikou, kterou sociální demokracie uplatňuje. Já chci říct, že s tím obsahem vystoupení pana premiéra velmi souhlasím. Cítím to podobně a je dobře zvolený ten timing, protože dokud jsme vnímali jenom určité signály, tak to znělo jako trošku možná politická rétorika. Teď jsou tady jasné signály, už vlastně jasné činy z poslanecké sněmovny z tohoto týdne. Čili já to vnímám podobně závažně, ne snad krizově, ale podobně závažně a myslím si, že je potřeba se zamyslet nad tím, jak která strana bude respektovat určitá pravidla. Pan kolega Kraus říkal, že je možná existence menšinové vlády a že to nemusí znamenat nestabilitu ve státě. Já s tím velmi souhlasím. Ale je to založeno na určitém respektování pravidel od všech politických subjektů. Víte, a tady se dějou věci, jako sociální demokracie pro mě bohužel není příliš důvěryhodný partner. Mění svá stanoviska ze dne na den. Já jsem to zažíval. Já vám řeknu několik příkladů, prostě, které mě znepokojují. Protože já jsem to zažíval třeba v poslanecké sněmovně tento den. 3 měsíce se bavíme o tom, že všichni chceme zlepšit situaci a že je naprostá shoda ohledně kompetenčních zákonů. Takže jsme si to říkali, teď ty zákony přišly na stůl, já jsem se ptal minutu před projednáváním toho třetího z té skupiny, pana předsedy Zemana, on mi potvrdil, není v tom problém. Já jsem se ptal předsedy Grosse, jestli je nějaký problém nebo změnilo se stanovisko. Předseda poslaneckého klubu mi říkal, ne, u nás to nebude problematický. A minutu poté udělala sociální demokracie veliký veletoč a jako jeden muž se postavila proti. To je prostě způsob, který je nepřijatelný. Ano, jednejme spolu, pokud to či ono považujeme za těžko realizovatelné. Dobře, ale znamená to snahu zvrátit ten vývoj skutečně před listopad 89? Já to vnímám spíš jako tendenci zvrátit polistopadový vývoj, nežli zvrátit před listopad, což je velký rozdíl. Ale já říkám, že ta transformace není dokončena. Je třeba dotáhnout ji v těch věcech konkrétních, o kterých se tady bavíme. Myslím si, že směr je správný a je to správně nastavený systém. A teď se bavme o vylepšování toho systému. Tak já vnímám ten další vývoj. A ještě mi dovolte poznámku, když už se bavíme o vylepšování systému. Sociální demokracie mluví neustále o tom, že přichází s alternativní politikou. Já jsem zatím žádnou alternativní nezaznamenal. Bavíme se tady hodně o bankách, teď je to velká móda, samozřejmě krach 11. banky závažná záležitost. Ale co pak tady sociální demokracie neexistovala v minulých letech? Samozřejmě poslední 4 roky vládla tato vláda a my si nepamatujeme, kdy vznikal celý systém zákonů ve federálním shromáždění, kde pan předseda Zeman byl předsedou rozpočtového výboru a když se projednával zákon, tenkrát to byl o
státní bance československé, myslím se to jmenovalo, tak byla spíš tendence i od něho oddělit tu banku ještě více od státu, protože tenkrát ti státní úředníci, to byl takový velký strašák. Dneska je vyčítáno ministerstvu financí, že nemá možnost ingerovat. Copak nebyl místopředseda federální vlády pan Rychetský, dnes sociální demokrat, zodpovědný za legislativu ve federální vládě? Dobře, to jsou už konkrétní věci, všechno, pojďme nechat to odpovědět. Ne, dobře, ale rozumíte, sociální demokracie dneska říká, vlastně my nic, my muzikanti, jsme zahrnováni v poslanecké sněmovně spoustou poslaneckých iniciativ. Chcete říct, že i sociální demokracie na tom, má, na tom stavu má odpovědnost? Rozumím tomu správně teď. No samozřejmě, a jestliže 4 roky nic nedělala a neříkala, takto a takto pojďme upravit zákon, zpřísnit nebo zvrátit, nebo upravit prostě, a jsme zahrnováni jinými legislativními poslaneckými návrhy, o tomto ani slovo, ve chvíli problému, s jakým přichází ten návrh konkrétním. Pana Krause, tak, pane poslanče. Pan místopředseda tady mluvil o veletočích, já bych řekl, že teď předvedl velevýznamné veletoče. Řekl, že vlastně, a já bych řekl, že v tom je ta podstata, že sociální demokracie usiluje o jiný vývoj po listopadu, než o jaký usiluje ODS. Já si myslím, že ano, v tom bude jádro pudla, protože sociální demokracie v žádném případě nemůže souhlasit s vývojem, ve kterém nikdo nebyl schopen rozpoznat špinavé peníze od čistých. Jak řekl pan premiér Klaus, systém, ve kterém nebýt špinavých peněz, neproběhla by ekonomická transformace tak rychle, jak řekl pan ministr Žilenec, nebo systém, do kterého se pustila špinavá voda, jak řekl pan tehdejší předseda parlamentu Uhde. Ano, takovýto systém si nepřejeme. Je velmi pozoruhodné, že ODS vyhlásila pro senátní volby svoje heslo pořádek a řád, ale i v momentu, kdy sociální demokracie se snaží vytvářet předpoklady pro to, aby se ten pořádek a řád na základě toho nepořádku a neřádu, který tady ODS v minulém volebním období, kdy měla absolutní většinu všude, snaží dělat, začínají se ozývat hlasy, že chce zvrátit polistopadový vývoj. Já si myslím, že mluvím stejně konkrétně jako vy, pane místopředsedo. Za další, něco jiného je vznik transformace. Já bych řekl, že otázka zákonů, které v určitém momentu v roce 90 vznikly, byly zákony, které vznikly. Ale ten problém je v něčem jiném, a to je problém právě té vlády uplynulých 4 let, kdy přesto, že se ukazovaly signály, a já osobně jsem mnohokrát poukazoval na ty či ony signály, které vedou k nedobrým cestám, se ukazovali, že zákony jsou špatné, že jsou nedostatečné, že jsou špatné mantinely, že chybí zákon o způsobu nabývání majetku, že chybí zákon o majetkovém přiznání, že chybí ty či ony zákony, že chybí zákon o praní špinavých peněz, což jsou vlastně zákony, které dneska v mnohem například způsobily krizi v bankovním systému, tak ODS říkala pouze to, až budete ve vládě, tak si to dělejte, teď nám do toho nemluvte. Takže to jsou ty příčiny. Já jsem tady demonstroval, že na tom vzniku otevřeného systému se podíleli vaši představitelé. Já nemluvím a o vzniku. Od té doby, já nechci teď mluvit tak konfliktně, od té doby nikdo z vás nenavrhl žádnou úpravu, žádného paragrafu, přestože ve svých řadách máte velmi aktivní legislativce v jiných oblastech. Není to pravda, samozřejmě, že to není pravda. Znova se vracím k tomu, co jsem říkal. Nejde o vznik, protože samozřejmě v roce 90 se vytvářel systém, který nikdo neznal, který nebyl schopen nějakým způsobem vyhodnotit další vývoj. Ale jestliže v průběhu těch let docházelo k signálům, že ten vývoj není zrovna správný a ODS jakoukoliv snahu po kontrole odmítala, jestliže novým jednacím řádem vlastně vymazala veškeré kontrolní pravomoce parlamentu, jestliže vymazala veškeré možnosti. Pravda, ale je to pravda, tady není prostor to rozebírat do detailu. Ne, to nejsou detaily, to jsou závažné věci. Jestliže nejvyšší kontrolní úřad se stal pouhou loutkou, jestliže prakticky vyšetřovacími komisemi byly podléhaly schvalování většině, jestliže veškeré písemné interpelace, které byly v minulém období a vedly právě k těmto nedostatkům, vlastně jejich projednávání se schvalovalo většinou v parlamentu. To jsou skutečně ukázky toho, že ODS svou většinou zablokovala jakékoliv nápravy těch systémů a ne náhodou strany malé strany vládní koalice, malé strany vládní koalice usilovali o to, aby v současné vládě neměla ODS většinu, protože přestože se snažili o to, aby třeba některé věci prosadili, tak je ve vládě neprosadili. Dobře, nechme odpovědět pana místopředsedu. No, já to vidím tak, jak jsem to už řekl. A aby jsme se vrátili k té základní otázce, to znamená spolupráce
nebo snaha zvrátit polistopadový vývoj. Tady je jednoznačně deklarováno a otevřeně přiznána existence opoziční čtyřky, pravidelné konzultace s komunisty. Já se tomu nedivím, někteří z vás tam mají svou minulost, předseda je obklopen funkcionáři z této strany. U některých to chápu, u jiných se tomu divím, ze sociální demokracie. Nicméně tendence domlouvat se vždy na společném postupu, tak jak to teď zažíváme ve sněmovně, to jsou všechno velmi závažné signály a já si myslím, že prostě bychom si jich měli všimnout. Spolupráce s komunismy, odpověste prosím. Samozřejmě, pokud by byla pravda to, co říká pan místopředseda Vlach, mohly by to být závažné signály. Co je na tom nepravda? Znovu podotýkám, že pravidelné konzultace na úrovni parlamentu neprobíhají jenom s komunisty, probíhají s zástupci ODA, KDU, ČSL. Vůbec nedochází k tomu, že by tady docházelo k jakémusi hlasování společně s opozicí. Vždyť například zákon o ombudsmanovi proběhl hlasováním tak, že vlastně všechny... To je o něčem jiném. Já mluvím o pravidelných schůzkách před zasedáním sněmovny, na kterých jste se dohodli předsedové stran s předsedy klubů KSČM a sociálních demokratů na slaďování postupu v rámci té schůze. Pane místopředsedo, zaprvé nedomnívám se, že jste na takových schůzkách byl, takže asi nemůžete vědět, co na takových schůzkách děje, ale domnívám se, že víte, že stejné schůzky proběhly na úrovni předsedů a zástupců poslaneckých klubů ODA, KDU, ČSL. Já se domnívám, že to jsou naprosto běžné pracovní schůzky, které právě v parlamentní demokracii musí být, že se jich nezúčastní ODS, to je jejich škoda. Ne, já se bavím s tím, či o ním samozřejmě, já jsem přítelem té komunikace, ale něco jiného je institucionalizovat pravidelné schůzky. Institucionalizaci provedli novináři, pane místopředsedo. Nikoliv potvrdili představitelé, kteří tam byli, tak jsem to já viděl. Pánové, je mi líto, nedá se nic dělat. Čas určený této diskuzi vypršel. Já vám děkuji za to, že jste přišli, za názory, střety, které tady byly. S diváky se loučím, hezké nedělní odpoledne a za týden opět na shledanou. Na shledanou.